Moderátor pochodu přes 3 hrady, 43. ročník, Joska Diblík. Jak vidíš dnešní účast? Počasí nám přeje. Nemyslím, že bychom museli letos zrovna překonat loňský úžasný rekord 9045 a budeme rádi za každou účast nad 5000. Tak tady štáb pochodu v plné práci. Zeptám se, Miloši, jaká bude letos účast? Tipuj. Tak já si myslím, že rekord loňský nepřekonáme, ale vzhledem k tomu vývoji počasí by mohla být účast docela slušná. Postačující. A Pepa Hájek? Já si myslím, že nám počasí vyjde. Určitě. A účast? A účast? Souhlasím s tím předpokladem šéfa. Dvojice, bez které by nefungovala prezentace. Tam pochodu přes 3 hrady. Optám se, Bohouši, jaká bude letos účast? 2500. A Jiza? Já jsem to nepočítala, ale dost. Ano, máme tady prezidenta fotbalového klubu Sopotnice. Zeptám se, jak jsou připraveni na občerstvení tisíců pochodníků. No, byli bychom rádi, kdyby bylo 1000, protože určitě jsme na ně dobře připraveni po zkušenostech minulých let. Takže osvědčená parta je připravena obsloužit kohokoliv, téměř čímkoliv, co se jídla týče samozřejmě. A zásoby jídla, pití? Zásoby jídla jsou dostatečná, jak pití, tak jídla, takže věříme, že budeme i oceněni přízní účastníků pochodu. A přejeme jim samozřejmě šťastnou cestu, ale ještě šťastnější návrat. A ještě se zeptám, jaká bude účast? Tipuj. Těžko říct, trošičku je možná postrašilo počasí, pochybuju, že bychom překonali loňský rekord, ale rádi bychom, aby jsme se k němu přiblížili. Turisti, aby se k němu přiblížili, my už se jenom o ně postaráme. Každý na místě razí, jako všechny jsou stejné. To dávají tamhle na kraji pak zadarmo. Dostala jsem důvěru, jak ti to mám říct. Tohle bude vaše. Dobrý den. Co musím do toho znát? Děkuju. Máme jich docela dost. Klidně vám můžeme jedno sovat. Jedno ještě třetku. 135. Ale vím, že to je dobrý, když chtěl do kopce, nebo my takhle jednou, když jsme byli na výletě, tak jsme někde zabloudili a máme se rozhodla, že budeme Aby jsi vyprávěl tady. Aby jsi šel po kopec. Párek rohlíků. Já jsem to si nevypnul. Byli jsme někoho mladšího už. Ne.
Další a další účastníci, kteří se dorazili do Soponice a kteří byli proti populární a oblíbené turistické akce ve Příhradu. Samozřejmě jsme si vědomi toho, že takto vysoké utrvozhodou do spokojenosti je, hlavně spokojenost vás. Na vystoupení je rád, zabrojte znak, je to mimořád, určitě. Víc starohu. Tady jsou míchaný. Samotný teda ne. Míchaný nebo tvarohový, nebo makový. Jenom netvarohový, jakýkoliv jenom netvarohový. Tak počkejte, já. Tak jo, být kurva, Bělorusko, Amerika, já nechápu. to jedno. Tak máme u kamery ředitele parkoviště pochodu přes Příhrady, Vojtu Vondráčka. Jak to tady vypadá? Kdy byl největší nápor? Takže největší nápor je zhruba asi kolem v rozmezí 8 hodiny až 9. Jo. Momentálně na parkovišti je zhruba kolem 600 aut zaparkovaných. Moc to ještě něco se sjíždí, takže předpokládám ta 700, že letos dosáhne úplně v pohodě. A v loni to bylo to samé nebo víc? V loni bylo 640. Takže díky, ať se daří a, Děkujeme taky. A bez mimořádky nějaký. Jasný, děkujeme. Tam jsou ty dáme na stole, jo? Tam jsou i tušky, na stole jako... Máte tam telefonní číslo, napište si na ještě telefonu, budeme rozhodnout cenu. Zdraví, dojeli. Ahoj. Zase nemám přilbu dole, no to všechno. A jede se dobře, ne? No, jede. Snad to vydržíš, trošku. Tak nemůže a nejde. Nechá se na fotkách, veď? Projít. Jo. Ale jo.
To já nevím. Tady jdou dva turisté. Je dobře udělané. Já si dává fotky, fotkovity. Já už jim, já jsem z toho hodil do kapsy mikiny asi. Neblokujeme. Tak, další. To podlezeš. Říkám ti, že to podlezeš. Já mám taky jako hodně... Takže pecničí jsme ještě neviděli. Nepák. Tak pojďte. Dánové, dáme se to rozpíře. Na 2 dny cesta, ne? Podívej se. Světa kraj, to vám povídám, že se nejvíc těším, až se zpátky domů podívám. Tak já bloudím, snad roky to už jsou, co se tu ploužím, z toho hodí v rodlatou. Přesto nás soudím, říkám,
Vážení hosté, vážení turisté, obyvatelé Počtejna a Brné, dovolte mi, abych vás jménem svým i zastupitelů obce, pořadatelů a členů KČT přivítal v naší malebné obci a poděkoval vám za vaši přítomnost v první řadě a především za dnešní sportovní výkony. Zvláště bych však chtěl přivítat hosty, pana předsedu ústředního výboru Klubu českých turistů magistra Vladislava Chvátala po mé levé straně, dále předsedu oblasti Pardubického kraje Vlastimila Škváru po pravé straně a předsedu Klubu českých turistů Sopotnici Petra Lžičaře na konci a také místopředsedu oblasti Pardubického kraje ústředního výboru pana Zdeňka Cabalku. Tomu se omlouvám, toho jsem si nezapsal. Takže děkuji za to, že teda jste vzali na vědomí, že zde máme takové čestné osazenstvo. Oni se časem dostanou pro slovu taky. Já bych jenom chtěl, aby šlo ve známost, co to je vlastně to setkávání. Teď jsme zahájili 10. ročník setkávání v Počtejně na dálkové turistické cestě pana doktora Jiřího Stanislava Guta Jarkovského. Tato turistická cesta byla v Kostelci otevřena již k 21.5.1922 za přítomnosti slavného občana doktora Jiřího Stanislava Guta Jarkovského a také jeho jménem byla nazvána. Krásný dobrý den, já jsem velmi rád přijal pozvání nejenom na toto setkávání na stezce Stanislava Guta Jarkovského, ale i na krásný pochod přes 3 hrady. S potěšením vás zdravím za Klub českých turistů a potvrzuji, navážu na to, co pan starosta řekl. Je to setkávání zejména proto, aby se lidé viděli, aby si odpočinuli, aby udělali něco pro své zdraví. Já bych vás všecky rád pozdravil v tomto pěkném dni, lehce skropeném deštěm, ale jsem velmi rád, že jste přišli na další z turistických akcí, které pořádá Klub českých turistů. Určitě se vám akce líbila a my vás rádi přivítáme na dalších turistických akcích. Zdraví došli všem, kteří přišli. Dobré odpoledne. Já bych chtěl hlavně poděkovat pořadatelům, protože já jsem měl tu možnost si během dopoledne projít 30-kilometrovou trasu ze Sopotnic. Trasa byla perfektně připravená, všade jako dobře vyznačená, kontroly bez problémů, takže opravdu vzorně připravená akce. Děkuji pořadatelům za přípravu této akce. Děkujeme a hlavně poslední člověk je ten, který organizuje pochody se svým týmem samozřejmě, předseda Klubu českých turistů v Sopotnici. Já mu tedy předávám slovo, aby něco málo také řekl. Dobrý odpoledne. Já bych vás chtěl všechny pozdravit zde na pochodě přes 3 hrady a na setkávání na cestě Guta Jarkovského. Všichni, kteří jste absolvovali cestu zde v Počtejně nebo v Sopotnici, jste kousek ty cesty šli, absolvovali. I když to byl třeba malý kousek tady po červené mezi Zámělí a Počtejnem. Chtěl bych vám poděkovat, že fandíte turistice a že v takovém nádherném počtu jsme se tady mohli sejít. Zde v Počtejně bylo více jak 4 000 účastníků a dohromady to vypadá zase na rekord, že jsme překonali 9 000 účastníků na všech 3 trasách. Děkuji vám. Mějte se hezky a pobavte se tady při hudbě. Trošku jste mě předešli, chtěl jsem vás požádat o potlesk vůbec pro všechny kluby českých turistů a všechny, kteří pro ně dělají, protože to dělají pro nás a vlastně pro všechny a seznamují už i naše děti s přírodou a ta tradice třeba pochodů přes 3 hrady a jiných pochodů je veliká. Jestli můžu, požádal bych vás znovu o potlesk pro všechny členy Klubu českých turistů v celé naší zemi. Tak jak se vám šlo? Super. Kolik jste šli? 15. 15. Dobrý? No, pohoda. Nohy nebolej? Děcka mám vynikají. A na co jedete? Na limonádu nebo na rum? Pivo! Pivo! To je správný. Tak ať se daří, zdraví došli. Hezká děla.
Děkujeme. No to je úplně, jsou všichni stejný, ne? Nebo ne? Akorát je jinak čišnůžka. Jo. Čau. Předseda oblastního výboru Klubu českých turistů Vlasta Šklára a já bych byl rád, abyste mu dali prostor, aby nás pozdravil tady a řekl, jak se mu tady líbilo, jak hodnotí naši turistickou akci. 20 členů turistického odboru dokáže připravit pochod pro 9,5 tisíce lidí. To je fascinující záležitost a hodná plného obdivu. Já pořadatelům musím jenom říct řadu díků a slova obdivu, protože takováhle věc s takovouhle atmosférou, s takovouhle účastí, ta je v republice ojedinělá a v Pardubickém kraji si konkurují jen a jen s Lanškrovskou kopou. Dotočím je. Se nevím komu, ale dotočím je. Vydrž! Čiňo, tady mě to pokládej, znova to říkám, jo? Děkuji ti. Takže. To je kvalitka. Za rozumnou cenu. Ostatní hosti, někdo to nazývá celebritami, a já velmi rád předám mikrofon, tak jsem na tohle aby vám řekl velmi